Po třech letech bychom se konečně měli dočkat čtvrté řady seriálového hitu Netflixu Stranger Things. A víte co? Ono toho bude víc. Pojďme se podívat, jaké další komiksové seriály má pro nás tenhle streamovací gigant přichystané v rukávu. Netflix zase nakupoval. Pokud vše půjde podle těch nejlepších záměrů a představ, měli bychom se dočkat filmové adaptace jedné z nejlepších videoher moderní historie – BioShocku. O tenhle úkol už se před lety pokoušel režisér Pirátů z Karibiku, ale z projektu nakonec sešlo. Kdy se tedy konečně podíváme do podvodního města Rapture, je zatím ve hvězdách. Nebudeme ale předstírat, že se na tuhle výpravu netěšíme. Druhý Doctor Strange se představil ve svém prvním plnohodnotném traileru a my pro vás máme video, ve kterém Honza upozorní na pár komiksových narážek a dokonce se s vámi podělí i o teorii ohledně dalšího směřování magického doktora. Jak se trailer líbí vám? Dejte nám vědět do komentáře. Není to tak dlouho, co jsme tu měli epizodu, do které jsme se pokusili nabušit všechno, na co se letos těšíme. Filmy, seriály, videohry, jenomže nám pořád připadá, že jsme se tomuhle tématu nevěnovali dostatečně naplno. Pro tentokrát jsme si tedy vylovili jen ty kousky, které má v přípravě Netflix. A při té příležitosti si připomeneme i starší věci, které jste třeba dosud neviděli. Nejambicióznějším komiksovým seriálem Netflixu loňského roku byl rozhodně Sweet Tooth. Adaptace postkatastrofického komiksu Jeffa Lemira v produkci Roberta Downeyho má za sebou první řadu a dle diváckého ohlasu šlo o úspěch. Podle některých zpráv bychom se měli pokračování dočkat ještě letos, ale spíš ke konci roku. Na seriálu se nicméně už pracuje. Naopak velké loučení proběhlo s jinou komiksem inspirovanou sérií. Lucifer skončil se svou šestou řadou a ač by si to možná mnozí fanoušci přáli, pochybujeme, že se tahle postava vrátí třeba byť jen v připravovaném Sandmanovi, i když spekulovat se o tom samozřejmě bude. Co se Sandmana týče, informací je zatím pomálu a můžeme jen doufat, že tahle sázka vyjde Netflixu stejně dobře jako ostatní projekty. O kom zatím není moc slyšet je další série Umbrella Academy, i když je původně hlášena na letošní rok. Počítáme tedy, že nějaké ty ukázky by mohly dorazit každým dnem. Letos se máme také dočkat čtvrté série Stranger Things a pokud patříte mezi fanoušky, nejspíš s námi sdílíte frustraci díky dosavadnímu zakončení. Tohle čekání bylo zkrátka až příliš dlouhé. Doposud vypuštěné trailery namísto odpovědí předkládají další otázky a máme takový pocit, že se Stranger Things přesunou do ještě temnějších vod. A jen tak mimochodem, pokud vás zajímá, co se dělo mezi druhou a třetí sérií, právě vyšel komiks Stranger Things Tábor mladých vědců. Dustin se ocitá na táboře mladých vědátorů a zvyká si na novou sociální hierarchii. To všechno bez podpory své družiny dobrodruhů z Hawkinsu. Krom toho, že všichni musí čelit sígrům z řad šprtů, děsí mladé vědce i táborové vedoucí nová hrozba. Poklidnou lesní atmosféru naruší záhadná postava s maskou Alberta Einsteina a zlověstnými úmysly. Nám to přijde jako celkem ideální způsob, jak si trochu zkrátit tohle nekonečné čekání. Tento týden hrajeme o komiks Stranger Things Tábor mladých vědců. Soutěžní otázku najdete v popisku videa, přejeme hodně štěstí. Hádat se o správném castingu komiksové postavy je vždycky cesta do pekel, ale máme pro vás zaručený tip, který prostě funguje.
Jak asi spousta z vás ví, komiksový Lucifer má svůj předobraz v Davidu Bowiem. Takový Sandman je zase Robert Smith z The Cure minus červená rtěnka. Hellblazer a ne John Constantine má zase svůj předobraz ve Stingovi. Takže pokud vymýšlíte novou cool komiksovou postavu, možná můžete zkusit najít nějakého známého muzikanta, na kterém by se dala založit. No, necháme to na vás. Každopádně těšíme se. No a to je vše, co k seriálům v dnešním díle máme v rukávu my. Takže doufáme, že se vám naše epizoda líbila. Jestli jo, dejte nám odběr, dejte nám like, nezapomeňte na naší soutěž a my se budeme těšit u dalšího dílu zase na viděnou. Ahoj!